Přijeďte se podívat na zámek Miroslav. Zámek je postaven v goticko-renesančním stylu a původní tvrz byla založena kněžnou Miroslavou již v 10. století. Kromě ojedinělé architektury tu najdete také zajímavé výstavy. Je to například pucle Slovanská epopej, což jsou velkoformátové obrazy Alfonze Muchy, složeny z více než 163 tisíc dílků. Vidět tu můžete také průřez tvorbou inženýra architekta Zdenka Fránka, děkana Liberecké technické univerzity. Za vidění jistě stojí také výstava obrazů, kovových plastik, akademického sochaře, miroslavského rodáka Pavla Krbálka. Děti pak potěší výstava modelů stavebnice Lego. Pokud jezdíte na výlety i s vašimi čtyřnohými přáteli, jste u nás vítáni. Pejsek si u nás na uzamčeném nádvoří odpočine a vy si můžete nerušeně užít návštěvu zámku. Miroslav najdete 40 km jižně od Brna. Otevřeno je celoročně, každý den mimo pondělí. Pro více informací prosím navštivte naše stránky miroslavskyzámek.cz. Těšíme se na vás.